Poznaj, kdo je opilej. Cookies Man Video. Čo to je zase? Takže, to bude cringeovice. Ja viem, že z toho tam bude zle. Kto nechce, aby mu bolo zle, čet, asi opustíte stream, lebo toto je... Minulé sa tam boskávali a bolo to normálne nepríjemné kúkať. Chápeš to? Takže... Dobre, ja mám mandarinku. Zdravím, ja som Láďa. Ahoj, ja som Týna. A dneska tady budu hádat, kto je opilej a kto je střízlivý. Potrebujem video a možná dáme cestku, uvidíme. Myslím si, že ne, pretože si myslím, že mám ešte hladinku ze včera. Neviem. Možná tak půl na půl, uvidím. A co ty piješ, alkohol? Jako dáv si, nejsem takový ten člověk, který by pil furt alkohol, nejsem takový, který by to měl na denní bázi, ale když je nějaká akce nebo něco, tak jako popiju si, dám si nějaký ten drinčík. Tak alkohol si mě vždycky najde, jako by sám bych chtěla říct. Já ho nevyhledávám. Je to taková společenská věc, no. Když to je do jistý míry, tak je to fakt super a jsem taková jako sebevědomá a toto, ale pak když se ožeru jako fakt hodně, tak pak to je teda hodně jako šílený, no. A co máš nejradši? Co piješ nejradši? Já mám nejradši piňa koládu. Pivo. Gin. A co nejšílenějšího si udělal pod vlivem alkoholu? Tyjo, co nejšílenějšího... Podří si toho video na YouTube, máš tam jako viac ako 42 titulky. Má to hodinu a 27 minut. Wargame Making of Stalker 2. Čo ti pripadám ako do piče Agraelus, že ma zajímá jenom také píčoviny. A jsem, jak jsem byl pod velkým vlivem, tak jsem prostě malé popelnice, které jsem tak vždycky zhazoval. Uliční gráze. No, jo. Asi, že jsem vyšla na ulici. Koho zajímá, jak se robil ty koho stalker. Tak občas jsem se neprobudila doma, ale že, já nevím, co jsem udělala nejšilenějšího. A jako budeš mít taktiku dneska? Mám třeba nich pár věcí. Hlavně trošku využiju těch svých zkušeností v bojových sportech a skrz to odhalím víc toho člověka, jestli si něco dal nebo ne. Asi se budu hodně koukat třeba, jestli jako umí navázat kontakt, jako oční. A budu zkoušet prostě, jestli se třeba motá. Protože tam všichni, každý z tohto videa je nepříjemný, mi přijde. Nevím, protože se budu ptát, možná udělám nějaký úkoly pro ně a uvidíme, jak to půjde. Já moc taktiku jako nemám, bylo to narychlo, takže... Budeš tady mít 8, kolik uhodneš? Ideálně všechny, ale čím víc, tím líp. 4. Doufám, že aspoň tak půlku 4, no. Čauky. Čauky, jsem Isa. Ahoj, Kristýna. Ahojky. Tak vypadá jakože ready, ale myslím si, že to jakoby fejkuje. Myslíš? Jo. Jako z úvodu, jak tady přišla, tak už bylo vidět, už jakoby něco v sobě má. Já jsem než vidím jenom. Jo, taky. Tak, tak to už si myslím, že slyš na to na mě něco. Tak jestli bys mi tady mohla udělat dřep, takový ten rychlejší. Dobře. Což taková prostě, já koukám, což prostě takové náladě. Čo to kurva koukáme? Jo. Že já si myslím, že jsi už něco málo dala. To určitě ne. Tak kolik je 53 plus 32? 85. Jo, oh? Ano. Šikovná. Děkuji. Já si teda myslím, že jsi opila. Jako myslím si, jako něco málo jsi už dala prostě na tu parádu. Nezvládím sláhnout. A prostě si myslím, že něco málo jsi dneska pila, no. Co požrala jsi mě? No já si myslím! Jsem ožrala, jak jsem to jsem poznal hned, jak se přišla. Jsem ožrala. Oh my god, ona se prostě skoro držela prostě. Chceš předejít tomu, aby tvůj Silvestr s kámošema stál za hovno? Nepodceň přípravu a kromě alkoholu a prskavek si pořiď show a zhru. Tahle hra rozproudí večer a tvoří... Co robíš na Silvestra? Animal, ty robíš na Silvestra. Bude to asi tím, že tam je 450 někam? A 50 úkolů. A nyní ještě ve 20% vánoční slevě. Tady ta slečna vypadá úplně jinak, jiný příklad. Ahoj, Kristýna. Ahoj. Tak jako první dojem za mě v pohodě, šla tak jako klidně úplně. Přišlo mi, že už z té chvíli že střízlivá. Mladší sestric. Uvidíme, s tím alkoholem blafuje. Jediné, co pije, je stavcika z mojí broskvicky. Jako zatím koukáme, přišla vypadá úplně taková v pohodě, ale ještě se trošičku poptáme, ať se ujistíme, ať si ujistím svůj verdikt. Zeptám se, jestli bys mi tady něco zaspívala. Skákal pes přes ovles, přes zelenou louku, šel za ní myslivec, péro na klobouku. Ok, já tě vždyť nebudu trápit. Můžeš si prosím stoupnout takhle zvukama podél těla, zakloníš hlavu a zkusíš si dát prst na nos a budeš střídat ruce. O,
dobře. Co ty a zábavy? Jaký máš? Ty užíváš si jak zábavy, jdeš chodíš k nějaké akce a tak? Jako občas, když se jako naskytne nějaká příležitost. No jo, spíš takhle, ale jdeš takhle sama nebo s kamarádkama, s kamarádama? Nebo... S kamarádkama. Mhm. A co tak nejradši dáš takhle, když seš takhle na těch akcích? Tak nejradši tancuju na písničky. No jo, to já taky, já to taky umím pořádně rozpálit, hlavně když už něco v sobě mám. Právě naposledy jsem si s tím musela pomoct alkoholem. No. A pak se tam pořádně rozjel, až se tam vyprávělo na streamech. No jo. Můžeš se třeba jako ještě tak jako otočit. Dobře, bravo. Kamaráde, jak jich donutili do takového třeba... videa? Jo, jo, můžu si zatancovat, ne, dobrý den. Přijímám dobrý den. Vypadáš střízlivě, vypadáš jako, že jsi možná něco dala, ale jako ne tolik. Mm-hmm. Ale ne, vypadáš jako střízlivá, myslím si, že jsi střízlivá. Vlastně si myslím, že jako nejseš opilá. Jak tak na ní koukám, tak asi už mám svůj verdikt. A já si myslím, že tečka zrovna je střízlivá. Jsem střízlivá. No, on má vás dvou, kamarády. Yes. Nejsem opila. Ano, jupi. Ej, tak to by mi mega pomohlo, tohle. Čau. Ahoj. Já jsem Týna. Marcel. Ahoj, ty trošku vypadáš jako můj ex, to mě tak děsí. Ale jako, jako... Dobrý, tak jo. Zatím vypadá to, že by byl střízlivý, ale asi ještě se poptám trošku. Tak ten se tady už na mě smál ze začátku, tak nevím, co se o tom mám myslet teda. Tak, vždycky jezdíšu někam. Můžu do tebe třeba strčit nebo něco? Klidně, jo? Úplně v pohodě, jo, úplně v pohodě. OK, OK. Tak co ty, jak se už, jak chodíš nějaké akce, party nebo... Na to bych mě dal nahovorit nikdy. Jak to máš, ty alkohol? Jako momentálně moc jako nepiju, ale dříve jsem jako hodně pil, ale teďka momentálně moc ne. Jo, dříve jsi jel pořádný party. Podle mě je opitý tento. No, jakoby jo, dejme tomu. A proč jsi teďka ubral na těch parties? Kvůli kratomu. Jo, kratě. Jakmile padnu kratom, tak už jsem se stal těžším internetem. No jo, našel jsi novou drogu. Ty bys mi mohl něco tady zatancovat, jako když jsi prostě na partošce, tak se rozjeď prostě. Ukáž mi tvoje skills, kluci ti můžou pustit nějaký songy, když tak. Tak ten se, OK. Ten se zamotal při první otočce, jako vylehce, ale dobrý. Yes, přesně tak, přesně tak. Bych tě nestrozil? Ne, dobrý, nestrozíš. A co ještě, děláš něco kromě party, děláš něco ve volném čase, nebo tak, co tě baví? Dříve jsem dělal jakože fitko, ale teď už jako vůbec, jakmile jsem začal brát karťák, tak už absolutně vůbec jako nic nedělám, jakože jenom jsem doma, to je celý. No, velmi dobrá látka. Často chodíš kam. Velmi bobičí látka kratom. Strašná jeva, takže odporučujeme všetci. Ale dřív to bylo hodně, ale teď už skoro vůbec. Kokot. Kratom CZ do piče. Měla bovka v kapse brabec v kapse pět. A možná není najebaný, jako zní tak, ale možná jen vyfetovaný kokot, víš? Brabec brabce v kapse kcíp. Ne, jako myslím si, že jsi střízlivý, jenomže ten jazyk vám je prostě sračka, no. Tak si myslím, že jsi pil, že jsi jako dneska požil alkohol. Protože si myslím, že jsi střízlivý. Jsem opilej. A to jsi dal? 1,5 skoro vodky. Jsem opilej. Dobře, dobře, tak nevadí. Použil jsem. Ano. Kdyby na bajde skrátom, nikdy to dávám produkty, co sám užívám. Čau, čus, čus. Ar. Ješ, jak se si jmenuješ? David. David, já jsem Láďa. Davos? Jo, asi víš. Ten jste od nás. Jo, znám tě. No jo. Z doslechu. No jo. Takže máš tričko palice, vidíš? No jistě. Pracuješ u palice? Za rok jdu do služby. Wow, dobře. Jakože mohli bys mi tady třeba... Toto bude policajt, ten vám bude mít pokuty v Čechách. Tři kliky třeba, jestli to kamera teda dobře. Dobře, zvládnu to. Tak. Dobře. Jsi policista, takže čeká, že jsi připravený i na nějaký útoky, kombata. No jistě, no. Tak pojď mě bych proti tobě a zkus mě nějak spacifikovat jako policista. Chceš vidět povinnou odváděčku, nebo jakoby svedení za hlavu třeba, jako jo? Jako stačí něco lehkýho. Co bych udělal, tak bych ti takhle dal za hlavu a svem bych tě na tohle linku na vyvědací a šel bych s tebou na zem, no. Tak. Jo. Dobrý. Jo. Ne ti to dobře, to bys pod vlivem dal těžko. No, nebo jako dal, ale možná s obtížema, že bych se do toho dokázal vyblíkat. Jo, asi jo. Jako zkušený fighter. Dobrý, tak jo, hele, tak mi vyjmenuj třeba, jak bys u někoho poznal, jako jestli je opilej. Tak určitě asi tím, jak mluví, nebo tím, jak se chová, jak se pohybuje.
asi nějaký balanc, takovýhle věci. Jo, jo, takže jakoby jako dobrý, jo, jasný. Jakože kalíš, nebo to není úplně tvoje, jako občas nemám s kamarádama? To nemám to rád, občas s kamarádama, když mě... To čo se dojdeš, kam si klesol? Kamaráde, hovorím, že dáme pauzu od Blackjacku po minus 1000 eurách, že se zachráníme něčím a moc jsme s ním pomohli. A celkově alkohol nemám rád. Jako, asi si nepil, ale... Tečka, jsi střízlivej. Já si myslím, že jsi střízlivej. No jsem schlastaný, jak debil. Děláš si prdě! Hej, tak to mě úplně... Ty jsi mě ale přesvědčil, jako. Chlastaný jak debil. Má učili nějakou na týdame Jazoríza. To se děláš stranu. Uvidíme. Jsem totálně na mrtku 3 ze 3, no dobrý, dík. Jo, takže se trefil. Jo, nebo, chlape. Ty seš pod milion teďka, že? Jsem totálně na mrtku. Vole. Ahoj. Čau. Já jsem Týna. Maruška. Ahoj Maruško, těší mě. Mě také. Co třeba děláš jako za povolání? Já jsem fotografka. A co třeba fotím? U filmu, takže jako nějaký behind the scenes. Backstage, občas nějaký promo, takže portréty a tak. Jo, super. Máme tady jakoby pingpongovou pálku s míčkem. Pane tak, bože. Tak se ho můžeš vzít a několikrát třeba zkusit jakoby ten míček prostě do něho na jednom místě. Zkus to, no. Ok. Tak Maruško, co pak děláš takhle ve volném čase? Chodím do fitka hodně, maluju, fotím a tak, to je tak všechno. A nepila. I do baru nebo někam popít a tak? Občas zajdu. Takhle nepila jako s kamarádkama nebo sama, takzvaně na lov. S kamarádkama jdu na lov. A jo. Jo. Kolik je 12 na druhou? 24. Nevím ani, jak je 12 na druhou. To je 12x2. Ne, vlastně. Ne. Tak počkej, tak co třeba napsal Karel Čapek? A já z toho dělám vědomostní hru, lidi. 144? Jmenovaný slovo. Tak jo, třeba pob. Tak abecedu. Ne. Ale je prostě úplně pro blondýnu jakou. Možná se vzmíme jednodušší. Skudat jednu nohu, sedu mě a zkus mě opakovat. Zkus to. Děbl. Jsem druhého. Spekulanta. Porad nechápem. Co spravil? Co tam ten panta urobí? Jo. Ty koko. No dobrý, tak jo, hele, tak já si Bože myslím, můj. Že jsi něco měla, že jsi opila. Myslím si, že jsi opila prostě. Tohle není. Ty jsi teďka nic nedala. Ne, nepila jsem. Takže dobrý, máme to. Tristro. Že jsem nepila. Rejčo to vyhrá celé. Tak co? Jenom neumím matiku. Ne, ale tak já si fakt myslela, že už mám jako vyhrát. Nejsem opila. Nejseš, jo? Jsem. Fakt ne. Ne, podle jsem jenom nemocný. Ahoj. Čau. Čau Honza, ahoj. Tak co? Jakoby první dojem je takový, jako, že jdeš tak pomaličku, tak jako houpavě a máš mega červený oči, nebo že to ale má... protože, víš proč mám červený oči? Proč, protože já jsem vody nás už v Praze. Já nejsem odsaď. Tak co, jak strávíš ty svoje časy, když chodíš na party? Chodím. Každý, ne každý týden, ale každý měsíc. Píl. Jednou za měsíc, určitě. Úplně, že je rozbitý. Já bych na tebe udělala takový test, jo. Potřebuji, aby se zdíval prostě do toho, okay, dobře. Mám hejbat hlavu nebo mám hejbat hlavu? To je ten point. Kooperativa, děkuji za 2 měsíce rýsat. Okej. Okay. Tak, máme atletika tady? Dobrý, atletika, nevám to bude 6 z 10, ale myslím si, že prostě ta moje chůze na začátku, jak jsem říkala, že prostě působí, no, na tebe ten alkohol. Tečka, jsi střízlivej. No dobrý, hele, já si myslím, že jsi ožralej. Jo. Úspěch. Měl jsem, no, pár drinků. Pár drinků, tak půlku taky. Jo, jo, asi něco takový. Ok, no. Bylo to bylo. Něco tě z něho dopíče, jako podle dýchu? Jsem úplnej. A co jsi měl dal? Vodku. Jenom já vodku. Jsem pár drinků jsem měl. Jo, a jsi zase to tvojí postavu, jsi prostě velký. Tak, než se na to zase působit, tak to trvá. Velký nebo tlustej kukis, velký nebo... Bobojí. Můžu říct, kolik vážím, jako nebo ne? No, 104. Tak to seš fakt... 104. Trošku...
Nesnosím tak bez popy. To bude ještě lepší než ta jednička. A ty reakce budou ještě lepší než na jedničku. Radek Lolko duo. Všichni. Myslím, že i Fitman, jak vidí můj ksik. To nevím, ty koko, Radek. No, dobrý, dobrý. Máš plánu potom do točení někam zajít? No, nevím, uvidím ještě. Jako já mám plán dojít do anime. Anime, jo. No, jo. Jaký máš rank, Radek? Já bych chtěla, abys mi něco zaspíval. Třeba skákal pes přes okno. To je jednoduchý. No tak jdem, ale spolu. Jo, spolu, tak, no, tak jo. 3, 4. Skákal pes přes oves, no jdem přes zelenou louku, šel za ním myslivec. Péro na klobouku. Tak mi pojď tady něco, taky nějaký úkol, všichni dělali nějaký úkol, jo? Tak. Ale musím na tebe něco vymyslet, já nevím. To jdu na to. Ty píčo, no tak, nic asi. To třeba příště, ok, no. Budu trénovat na příště. Jo, tak jo, ale jako cením, že jsi to aspoň zkusil. Jo, jsi takový strašně happy. No, jsem happy. A jo. No, dobrý, zase, neblbni, neblbni. No jo, možná se trošku otestuju. Jo, dáme lehký spár, ne, nebo něco. Jako sparring úplně ne, nemám na to svoji bavu a hlavně nemám zuby. No, asi, no, tak. No jo, ale můžeme se to zkusit. Jo. A jo, zkusou po mě opakovat. Jo. Jako dneska první sleduj a pak zopakuj. Jo, jo, jo. Jo, jo. Počkej, jestli to nevadí, nevadí, pojď. Ty kokos. Tak jednou. Ještě jednou. Ty kokos. Dobrý. Jo. Jo. Ty kokos. Dobrý, a ty bys to chtěl, co bys chtěl být jednou? Mm, no já studuju policejní školu, takže asi policajt, no. Wow, to už je ten druhý, tak to už ne. No, my jsme spolužáci, no. Fakt jo? Jo. Tak to se tady určitě chlastali společně teď. No, tak máš to klasiky, no prostě. Jo, takže jsi požralej. A myslím si, že jsi mega opilej. Máš zase, hej, ty oči fakt řeknou nejvíc, vám říkám. Jsi strašně veselý, strašně happy. No jsem happy, no, že tě vidím. No, nebyl, on nejeblý. Já si myslím, že jsi nejen z toho, že mě vidíš, ale že už jsi aj něco dal. Bo co? Ne. Kurva. No nic. Ne. Fakt ne. No a víš, debilko, ta jsem tady zase taky pár z těch věcekrát, když stával Abgary na ty baganě. Tak ty to. Ahoj. Ahoj. Já jsem Týna. Já jsem Alex. Já bych jenom chtěla, aby ses prostě prošla takhle. Zkus se projít rovně. A pak tam se třeba... Tam. No, tak jako, jak se ti to bude líbit. Mě by bylo znaž té bílé místnosti. OK, OK. Tak co, máš nějakou otázku? Asi jako klasickou, jestli chodíš jakým na akce, na party a tak. Chodím občas, no, ale ne moc často. Mm-hmm. Balance. A chodíš sama nebo s kamarádkama, když takhle chodíš? S kamarádkama sama, tyjo, to by jsem nikdy nebyla ještě takhle. A jo, já jsem si, že člověk, který chodí na party sám, ne s kamarádem. A najdeš tam vždycky někoho? Jako jednou si pamatuju, že já jsem to bylo znamená na afteru, já jsem tam narazil jednu Borku, ale když jsem s ní chtěl něco mít, tak mi její kámoška sebrala. Takže takhle krásně překažený sex. To je mi líto, no. To hrozně nasere. Tak třeba, kolik že ti je? 21, teďka jsem měla narozeniny nedávno. Takže jsi to byla mega oslavit, ne? No byla. Byla jsi v klubu to slavit, nebo ne? Jo, taky. Jaké máš třeba koníčky, co děláš ve volném čase, teda kromě parties? Studuju herci, takže dělám divadle, jakoby hraju občas nebo tak. Mm-hmm. Zpívám a tak. Ok, a můžu nám něco zpívat, ale pokud... Ježiši, ne, já vlastně jezdím na kole a běhám půl maratony. Asi nejseš úplně v náladě, jinak bys se zase odspívala, takže si myslím, že jsi střízlivá. Hele, já si myslím, že jsi střízlivá. No, myslím si, že jsi opila. Nejsem. OK, no. Tak blbý, no, ale děkuju. Jsem střízlivá. Jo, něco aspoň. Tak jo, děkuju moc. Jsem střízlivá. Tak zvedne ruku, kdo byl správně uhodnut. Když se kouknu? Mhm. A co na to říkáš? No, myslela jsem si, že budu lepší, ale jakože... Dobrý. Já na to říkám, že jsem se ani nepřecenila, ani nepodcenila a prostě bylo to tak, jak jsem si myslela, že to bude, no. Asi mám ty dámy líp přečtený než pány. To má. Kdo tě překvapil nejvíc? No rozhodně tady pánové. No ty ne. Ty jsi byla celkem jasná, ale jo, asi jo, no. On.
Tak ale to byla zkušenost. Jako zajímavý, já jsem tady i prostě v mezičase si jako říkala, jestli mi jednou prostě přijde děcko domů ožralý, tak jako já nepoznám nic, jako na mě je. A to skvělá zkušenost. Ještě jsem, že dokážu jakž tak poznat, ale nejsem tom dokonalej. Teď dám potlesk, já už. Počkej, to by bylo něco horší. Bolo, čo tam vlastně oni majú vyjebanci za video? Že to je strašné. Pozrite do play. Marty mi přebral holku. Kdo nejlépe líba, bola strašná sračka. Případ sexuální orientaci. Potkali ste tu ex. Extrémní double rande. Čo ti jebe. To by mali pozrieť, chlapci. Extrémne double rande.